A my vám teď zaspíváme obrázkovo jídelní příběh, v podstatě drama. A dvojhlasně ještě, takže se musíme vyspělat. Takže se vyspělat. Thank you.
zpracuje hospodářství, ale my bychom nutně všeho děti potřebovali vaši pomoc. A ta pomoc spočívá v tom, že my vám za chvíličku ukážeme, kde. Kdo bude tedy s námi chtít. Tak je to zubnu, plesku, zubnu, plesku. My vám ukážeme, které části byste tu vaši pomoc pak využili. Tak.
Kterou uslyší ještě dole u stromečku, tam vás srdečně zveme a budeme zpívat ještě jednou s některými dětmi. A my teď začneme krkološskými. Co to Thank you.
malou chvíli jsem připravit nějaké fyzické. To je takový manželský příběh o nepovedeném pečení. A o dalekých nákupech. A o dalekých nákupech. Ano, máme. Máme připraveno. No jo. Čece a pan je
se, co je více, televizor pustíme. Jistě jsme všechno usne, váženosti mé. Mně se taky blíží zraky, bylo toho trochu moc. Máme na rok, na klid, na rok, zas až do Vánoc. Jo, Vánoce, Vánoce přicházejí, stívejme přátelé. Po roce, Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Vánoční slavnost areálu naší základní školy. Zakončíme ji jak jinak než koledami, kde zaspívají žáci 3A, 3B. A úplně na závěr jsme dnes připravili, kdy budou děti za své třídy posílat přání přímo Ježíškovi. Ať ho nezvete, ten výběr mu velmi z pěchu dělá kat na pas. Najednou mu šlo.
Thank you.